Je to řízená ochutnávka medoviny, přičemž můžete udělat skupinu, bych řekla, od 3 až třeba i 10 lidí. No, no, počkej. Ale tam jsme pak úplně jinde. A každý si může odníst flašku té nejoblíbenější, jo? Takže berte tohle všechno v potaz, jo? Co to znamená? A ještě ty příchutě. Příchutě se dovíte tam. Aha. To je tajemství. Jsou tam různé příchutě, různý stáří. A můžete tvořit skupiny, nemusíte, jak chcete. A můžete to realizovat dneska, můžete to zrealizovat zítra, anebo kdykoliv jindy. Podívejte se na to, jak se padá krásně. No, i přes polní můžou přijet. Možná si dáme, ne? Trošku. Jo, dáme si, dáme. My si dáme. My si teda dáme. My si dáme a vy můžete přihazovat. Jako já bych začala upřímně, jestli začneme 3 až 5 lidí, může být i 10. Kolik se dává za sklípek? 1000. No, no, no. 2000? Možná? 2000. A to jsme levný. 2500 poprvé.